Ahoj, zdraví vás Arvenka a vítá vás u svého 21. let's play ze hry Amnesia a Machine for Pigs. V minulém díle jsme... Já nevím, jsme to udělali strašně moc. Co jsme dělali v minulém díle? Dostali jsme se sem, protože jsme pořád jeli výtahem dolů. Tak, přesně tak. Nevím, co se tady bude dít, ani nevím, co mám dělat. Všude tu jsou každou chvíli čunici a... Já to zvládnu, koukejte. Půjdu sem. Jo, nikam jinam to nevede, takže půjdu sem, tady na mě vybavne čuník, ale nic se mi určitě nestane, při nejhorší mě zabije. Dobrý. Nevím, proč mi zrní teďka to, ale já jdu dál. Já jdu dál. Někdo mi otvírá dveře, tu jsem tu vítaná. Jsem tu vítaná, a nebo čekají, že mě to zabije třeba. Páni, obří místnost, obří borely, nebo co to je? A už mě tu zavřeli. Ne. Dobře, počítali s tím, že umřu. Proto by tak krásně otevřeli. Všude jsou. Co to sakra je? Co to sakra je? Ježišmarja. Nech mě bejt. Něco jsem zapla. Vůbec netuším co. Vůbec nevím, kde je to blejskající se. Oh, tady je. tady je. Au, nech mě bej. Nevidí, že se snažím. Au. Zmizla. Jsem lepší než čuně. Blejskající čuně. Dobrý. Už mi zase otevřeli. Já padám pryč. Už to nebudu. Už tam nebudu. Tak, porazila jsem čuně. Nevím, jestli jsem... Jo, porazila jsem ho, nevím, jestli jsem ho zabila, ale prostě je pryč. Zmizlo, doufám, že už se nikdy neobjeví. Bylo svítící a bleskující a málem mě... zabilo. Co to zase chcete tady po mně? Mendusova zpracovatelská společnost. Elektrogravitační zábrany, jižní věž. Fajn. To někam vede? To někam nevede. Třeba to bude dopis na druhé straně. Je tu dopis? Proč tu jsou takyhle jakoby místnosti, ale není tam nic prostě, to nechápu. Jupi, loadingovací dveře. Mendus sestupuje mezi duchy. Aztékové věřili, že skrze oběť mohou odvrátit apokalypsu. Z dějin víme, že selhali. Jejich tragédií bylo, že jednoduše nedokázali krve prolít dost a včas. Super. Otevřete vrátka. Děkuju. Co to je? Only to spare you. I would have given my soul to spare you this world and its loan. Nechtěla bych, aby to byl můj otec. My children. What have I done? To taky nevím. What have I become? Kde to sakra jsem? Může být tak obří místnost, že ani nevidím ani na jednu stranu. Right, my darlings. All of my wrongs will be righted. All of my sins washed clean. Ale určitě, prosím tě, běž pro hlavně. Je, Medě, beru sebou Medě. A dopis. 28. prosince 1899. Vzpomínky se vynořují jako oteklá těla utopenců skalu Temže. Díval jsem se na ně. Skropen krví jejich mrtvé matky, jak se ve svých zavinovačkách podobají kvičícím selátkům a mé srdce rázem naplnila láska a spalující nenávist, jakou jsem dosud nepoznal. Rozdělila se snad má duše právě v tu chvíli, aby stvořila toho druhého. Objevilo se vejce mé duše právě tehdy a rozběhl se současně onen hodinový stroj. Mohu snad vykoupení dosáhnout jedině tak, že nás oba spojím zpět v jeden celek, uzavřu onen ohromný kruh a přijmu blázna zpět do svého srdce, abych mu odpustil, jemu i sobě.
Já mu nebudu odpouštět. Počkej, takhle tě brát nechci. Tě vemu za hlavu, to je lepší. I love you, my darlings, and I am sorry. I am sorry for all I have done. I simply loved you all too much for this world. Takže já je zabila z lásky? Nebo co to sakra říká? On říká taky nesmyslné věci. Mělo to tak být, jakože je zabil z lásky, že? Co se tam zase něco stalo? Mandus. Co je zas? Put your misguided crusade and let me save them. Koho? You may hate me, Mandus, but I have seen the future, your 20th century, and let me tell you this, a far greater slaughter awaits you there. I seek to save the world by blood now, before millions fall beneath history, pushed under by blade, bullet and gas. Blázen. Myslíte, že to tam jde? Ono to tam asi nejde. Fajn, když je tam čuň. Tak si tam zůstaň. Já tě ven nepustím. Je to teď zamčeno. Ha, klidně si na mě koukej přes klec. Proč nemůžu běhat? To protože držím toho Méďu? Méďo, já si budu muset utíkat, já tě tam nechám. Budeš dělat oběť za mě. Je ti to jasný? Budeš dělat návnadu, abych mohla utéct. Promiň, Méďu, že tě chci takhle využít, já vím, že jsem zlá, ale musím se zachránit, víš. Tak, můžeš koukat dopředu, hele, takže to je pro tebe lepší, že? Tak. Ježíš takovou dálku. Já jdu s tebou tak strašně. A ne, já jsem popoběhla. Vidíš, tak přece jenom můžeme. Je, promiň. Hele, já s tebou můžu otvírat dveře, nemůžu. Tak počkej, lehni si na chvilku. Oh. Dobrý. Pojď, jo? Pojď, jdeme, pojď. Vůbec se nebudeme zdržovat. Kdo mě teleportnul, neteleportnul, Méďu se mnou, já jsem ztratila medvídka. Oni teleportnuli mě bez Méďu, ježiš, já jsem se lekla. Už zase tenhle. To by to nestačilo. Uteču. Děláš věci jak chce. To jsem neměla říkat. To se ne... Nebudeš se portovat. Dobře. On se teleportnul zase. Ne, on teleportnul mě. Dobrý, on je teleportnul zpátky. Pohodě. Ten medvíd by tam měl být. Že jo? Já se to musel oběhnout, jestli to nejsou dopisy. Protože ne. Medvíčko mi tu nenechali. Zlý. Co to sakra je? Do toho nejdu. Jsi zbláznili, ne? Dobře, do toho jdu, když tady nám nejde zase. Mě to zabije. Co to je? Co to je? To je srdce. Oni ze mě chtějí udělat čuníka? Jo. Co mám dělat? Co mám dělat? Já nevím, co mám dělat. Fajn, já svoje srdce slyším, nemusíš tak strašně bušit. Já nevím, co mám dělat. Jako vážně. Zkouším, jestli tady nejde na něco kliknout, ale vypadá to, že ne. Krom toho se strašně blbě otáčí ta obrazovka. Asi nejde na nic kliknout, co mám teda dělat? Chápu, že se ti to srdce nelíbí, no. Ježišmarja. No nic, tady nejde nic dělat. Asi, já nevím, nebo to je zase seklý, doufám, že tohle budu muset dát znova. Kdyby se asi zbláznila. Tak co mám dělat? Jako vážně? Já nechci, aby se to zase seklo. Já toho mám už dost. A vůbec, kudy jsem... Aha.
Nepřišla jsem tudy? Nepřišla, že ne? A co to bylo, to srdce teda? Au, do pytle. Ono to nešlo dál, ono to najednou přestalo lézt. Dobrý, to se jenom seklo. Já už jsem se lekla, že sem jít nakonec nemůžu, jo, bych nevěděla, kam opak jít už. Fakt se to seklo, já jsem nikam nemohla jít. Jež, jsem myslela, že padám dolů. Co to sakra je? Jú, to je pěkný, to se mi líbí. Nějaký další? Ale tam je něco září, takže já mám asi zapínat nějaký tyhle ty blbosti. Je, a ono to dělá takový pěkný zvuk, že? Ještě? To je poslední? Je to poslední. Já jdu zase teda dolů. I will destroy you. It is over. It is time to end this madness. On to zase bude ten čuník určitě. Já zničím tě, ukončím to. Ukončím to. Už mě nikdo nezastaví. Oh God help me. I am lost in the dried paper soul of the world. A co to je za srdce? Enoch, Erwin, Oswald a já. To se zvědavá, co se teď stane, tyjo. No, načítej se. Doufám, že nebudu muset bojovat s nějakým bossem nebo tak. Třeba s tím prasetem zase. Mně to stačilo už. Kde to jsem? Nejsem. Já ti nevěřím ani slovo, ale chlape. To seš ty? To seš ty, že jo? Ty seš mechanický, nebo to vidím špatně? No, aha, to máš něco mezi nohama mechanickýho. Nechci vědět, co si tím děláš. A mimochodem něco ti trčí z očí a z pusy. A je to nechutný. Jseš nechutný, jdu od tebe pryč. Já rychle cít nemůžu mimochodem, jo? To takhle rychle prostě... Ale prosím tě... Mandus, vidíš snad, že jsi něco takového přijel? Jo, nemluv o mých dětech. You sacrificed them on the temple steps, knowing what the coming century would do to them. Your sons will drown, lungs full of mud and shrapnel on the banks of the Somme. You wanted to save them from the horror to come. That is the vision we share. Everything we have built to our birth, this coming nightmare. You and I are one. We are the same. Our souls are entangled. Oni jsou fakt všude. Tady nejste! Já vás ne- jo, tak tam jsou asi. A nebo já nevím, je špatně. To je čuník mezi tam nima. Zapte ho toho čuníka, ať na mě tak nekouká. Fajn. Už tu nic není, tak tady necinkejte. To se zvědavá, co tady bude. Tak si otevřete, to chci vidět teda. Co to bude tak strašně epický, jo. Ha, chodba. A co, další chodba. Jak je to úplně zasekaný. Wow. Wow, fajn, tohle to je epický. Co je? Kde seš? Mám tu nikdo nejde. I have seen two brothers fall. I have lain with holy wars and copulated with the autumnal fallout. I have dug trenches for the refugees. I have murdered dissidents where the ground never thaws and starved the masses into pain. A child's shadow burnt into the brickwork. A house of skulls in the jungle. The innocent
The innocent Mandus trod and bled and gassed and starved and beaten and murdered and enslaved. This is your coming century. They will eat the Mandus. They will make pigs of you all. And they will bury their snouts into your face. Eat your To je blázen, to je normální blázen. Mluví na mě blázen. Ne, já jsem taky blázen, když mi mluví v duši, jo. On mě mluví jen v hlavě, takže to já jsem blázen vlastně. Ježíš Maria. Už tam budu. Já fakt nemůžu běžet, nejde to. Takže to musím být takhle pomaličku. Co to je? Tam je někdo nabodnutý, viděl jste to? For your children. Ale když já to dělám pro svý děti. Vůbec nevíte. To jsou ty mý děti! To jsou ty mý děti, pane bože. Co to je? Jděte ode mě, jděte ode mě. Ani se mě nedotýkejte. Slyšíte mě? Já nemůžu nic dělat mimochodem. To zní jak raketa. Já se chystám do vesmíru. Oh, ne, ono se mě to dotklo, jen říkají, se mě to nedotýká. Ne, zabilo mě to? Co to bylo? Co se stalo? Řekněte mi, co se stalo. Netka mi to řekněte, já se nervózním. Co zás? Ať nevolá pořád Daddy. Co to je? Se cítím fakt jak v raketě, tyjo. Ta se byla napodlá, já jsem se viděla na chvilku. To je konec? A co jsem jako udělala? Co jsem udělala? Je to konec? To vypadá jako konec. I lay there and watched the god I had created die. At the end, when we were cold as the stone we had hewn his body from, when the lights were nearly all extinguished, we heard, in the silent distance, the man-pigs singing to one another. Then, as the last lights were gone, and we lay together in the deep, they drifted away, and all was silent. Such a silence I have never known. And as the dust settled on my open eyes, and we lay together embraced forever, I heard, miles above us, the sounds of the city turning over in its sleep. A church bell ringing out. And in that moment, the new century was born. Ale jak jsem tomu zabránila? Já jsem si jen sedla na stroj nějaký. Pane bože, jestli to někdo pochopil, prosím, vysvětlete mi to do komentářů, protože já nevím. Já jsem si prostě sedla na přístroj a jsem tam skončila. Ne. No nic, byla to pěkná hra teda, až na ten konec, na to, co se dělo na konci, na to, co dělali ty Číňata, protože v tom městě, jakože to bylo něco teda. Takže, to je všechno samý, že Machine for Peace, protože to máme konec, že jo. Další v této sérii, v řadě těch hororových her, bude na oddychnutí jedna, kterou vám neřeknu teďka, abyste byli překvapený. Bude to jen jeden díl a pak bude Outlast, protože to po mně chcete a bude to ještě horší než Amnesia. A já nevím, já se na Outlast netěším, protože já se budu strašně bát. To je asi všechno, co bych chtěla říct, takže se můžete těšit na další díly zase z jiných her a Amnesia mě teda bavila, musím říct.
Byla to skvělá hra, doporučuji si ji zahrát, i když teď už jste viděli asi všechno, že jestli jste viděli všechny díly, tak stejně víte, co kde čekat a takhle, ale i tak to zahrání stojí a uvidíme se teda zase u dalších her, takže se mějte a ahoj.